Tvorba kouzel je jedna z nejnáročnějších disciplín, do které se může kouzelník pustit. Nezřídka se totiž stává, že se něco pokazí a tvůrce se tak stane obětí jeho pokusů o tvorbu nového zaklínadla. Severus Snape neboli princ dvojí krve ale dokázal ještě ve škole nové kouzlo vytvořit. Nebylo jen jedno, ale Severus vynalezl hned 7 kouzel, která se stala více či méně populární a některá byla známá i po celém kouzelnickém světě. V dnešním videu se tak podíváme na všechna kouzla, která vytvořil kouzelník, který při příchodu do Bradavic znal podle Siriuse Blacka víc kladeb než studenti 7. ročníku. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a my začneme s těmi nejméně mocnými kledbami a postupně se dostaneme až k té nejmocnější. Nechtová kledba. Po zasažení touto kledbou začnou oběti rychle růst nechty na nohou. Kouzlo objevil Harry v přípravě lektvarů pro pokročilé ve svém 6. roce v Bradavicích a rozhodl se ho na chodbě vyzkoušet na Vincentu Krebovi. Výsledek byl poměrně zábavný a Ron Harry mu doporučil, aby toto kouzlo použil i na Cormaca McLeggana. Klihando. Klihando je zaříkávadlo kouzla, které způsobí, že se zasažené oběti přilepí jazyk k patru pusy. Díky tomuto kouzlu tak můžete někomu zabránit, aby mluvil. To se může hodit nejen v situacích, kdyby mohl někdo prozradit vaše tajemství nebo říct něco v nevhodnou chvíli. Toto kouzlo má totiž také praktické využití při souboji s jiným kouzelníkem, protože mu použitím tohoto kouzla znemožníte pronášet verbálně zaříkávadla. Útoky protivníka se tak stanou v drtivé většině případů mnohem slabší a to je bezesporu nemalá výhoda. O tomto kouzle se Harry také dočetl v učebnici pokročilých lektvarů a použil ho 2x na školníka Arguse Filche, za což mu byla řada studentů vděčná. Kouzlo také Harry použil na protivu a jedná se tak o jedno ze dvou známých kouzel, která byla na tohoto bradavického poltergeista seslána. Libera Corpus. Libera Corpus je protikouzlo ke kouzlu Levi Corpus, které způsobí, že zasažená oběť začne viset za nohy ve vzduchu. Stejně jako u ostatních kouzel přesně nevíme, kdy ho Severus Snape vynalezl, ale během jeho bradavických let bylo toto kouzlo všeobecně známé kvůli popularitě kouzla Levi Corpus. Libera Corpus použil James Potter na visícího Snape po jejich zkouškách NKU v roce 1976. Nebylo to ale z jeho vlastní vůle, protože Severus nemusel dál viset ve vzduchu díky tomu, že o to Lily Evansová poprosila. Kouzlo pak použil i Jamesův syn Harry, když si procházel knížku Prince dvojí krve a seslal na Rona kouzlo Levi Corpus, o kterém nevěděl, co dělá. Libera Corpus pak Harry seslal naposledy v trezoru Bellatrix Lestrangeové u Gringotových, kde se za pomoci něho uvolnil z kouzla Levi Corpus, které na něj seslala Hermiona, aby mu pomohla se zmocnit pohárku Helgi z Mrzimoru. Levi Corpus. Levi Corpus je opakem předchozího kouzla Libera Corpus a slouží k pověšení oběti do vzduchu za kotníky. Kouzlo mělo být primárně prováděno neverbálně, aby oběť nevěděla, co s ní chcete udělat, ale provedení s pronesením zaříkávadla je také možné. Kouzlo vzniklo spolu s kouzlem Libera Corpus a podle Remuse Lupina se těšilo velké popularitě během jeho školních let. Kolikrát nastávaly i situace, kdy nebylo možné přejít z učebny do učebny bez toho, abyste se ocitli nohama ve vzduchu. Studenti ale pravděpodobně nevěděli, že toto kouzlo vymyslel jejich spolužák. Na severu se toto kouzlo použil James Potter po jejich zkouškách NKU, jak jsme si už říkali u kouzla Libera Corpus. Nesrovnatelně dál s šikanou ale zašli smrti jedi, kteří za pomoci tohoto kouzla spíš až mučili rodinku mudlů na 422. mistrovství světa ve Famfrpálu. Harry toto kouzlo použil na Rona, když četl princovu učebnici a nevěděl, co dělá. Nejednalo se ale o jediné použití tohoto kouzla v tomto školním roce, protože tentokrát záměrně kouzlo Harry zopakoval, když ho Ron bouchnul. Ronova agrese ale byla způsobena lektvarem lásky, který Romilda Vejnová podstrčila Harrymu. Lektvar se za pár měsíců, co ležel v Harryho kufru, stal mnohem silnějším a tak musel být Ron nakonec doveden k Horáciu Křiklanovi. Levi Corpus se pak Harry pokusil seslat ještě 2x, ale byl neúspěšný. Jednou byl jeho cíl Draco Malfoy v chlapeckých umývárnách a podruhé Severus Snape, který z hradu utíkal po zavraždění Albuse Brumbála. Hermiona kouzlo použila na Harryho u Gringotových, aby dosáhnul na pohárek Helgi z Mrzimoru, který byl vitálem Lorda Voldemorta. Sám Lord Voldemort pak toto kouzlo použil ani ne rok před krádeží pohárku na Gregoroviče, když ho vyslýchal a snažil se z něj dostat informace. Gregorovič se ale seslání proti kouzla nedočkal, protože ho po konci výslechu Voldemort zavraždil. Rabusovi stáhnu kávoty. Ševelisimo.
Dostáváme se k pravděpodobně nejúžitečnějšímu kouzlu z tohoto seznamu, které nijak nesouvisí se zraněními nebo obtěžováním ostatních. Ševelisima totiž způsobí, že každá osoba v blízkosti toho, kdo kouzlo seslal, začne slyšet podivné bzučení a kouzelník tak může vést tajné rozhovory bez toho, aby se bál odposlouchávání. I toto kouzlo z dílny Severuse Snape vzniklo nejpozději v jeho bradavických letech a Harry se o něm dozvěděl stejně jako o jiných v tomto seznamu z učebnice přípravy lektvarů pro pokročilé používané princem dvojí krve. Ve svém 6. roce tak Harry kouzlo začal poměrně pravidelně používat, což se moc nelíbilo Hermioně. I ta ale na chuť tomuto kouzlu postupně přišla a používala ho, když potřebovala. 15. října 1996 Ron Harry mu použití tohoto kouzla doporučil při hodině bylinkářství, aby je neslyšela Pomona Prýtová. Když se pak Harry, Ron a Hermiona dostali během svého hledání Vitálu na ministerstvo, tak bylo celé podlaží, ve kterém byla kancelář Dolores Umbridgeové v tichu. Harry si ale zanedlouho uvědomil, že je to způsobeno právě použitím kouzla Ševelisimo. Rancorn? O použití pak i Harry přemýšlel v soudní síni na Dolores a Yaxleyho, ale nakonec od toho upustil, protože by se to prý Hermioně nelíbilo. Kromě těchto použití pak Harry kouzlo použil na ošetřovně, když mluvil s Dobbym a Kráturou, nebo při hodině kouzelných formulí, když potřeboval říct Ronovi a Hermioně o vzpomínce Horácia Křiklana, vitálech Lorda Voldemorta a svých plánech s Albusem Brumbálem. Hermiona pak Ševelisimo využila při pobytu u Weasleyových, když nechtěla, aby byl slyšet její rozhovor s Ronem a Harrym, a také spolu s ostatními kouzly použila Ševelisimo na zabezpečení jejich stanu v Dartmooru. Repelo mudletum. Ševelisimo. Vulnera Senentur. Toto léčivé kouzlo se dá použít na zacelení hlubokých ran, které byly způsobeny například kouzlem Sectum Sempra, ke kterému je i protikouzlem. Na tomto seznamu je ale vlastně špatně umístěno, protože na rozdíl od ostatních kouzel není potvrzeno, že autorem tohoto kouzla je doopravdy Severus Snape. Je to ale poměrně pravděpodobné a i proto jsem se ho rozhodl na tento seznam zařadit. Vulnera Senentur je zaříkávadlo, které je poměrně zpěvné a při jeho pronášení může kouzelník znít, jakože zpívá. Maximálního efektu s tímto kouzlem dosáhneme, když je zopakováno třikrát. Při prvním zopakování se začne krev, která z rány vytéká, vracet do těla. Tím se zamezí smrti, která by pravděpodobně přišla při ztrátě velkého množství krve. Druhé použití pak začne zacelovat rány a kouzelník by tak už pravděpodobně nevykrvácel. Třetí Vulnera Senentur pak rány zacelí úplně, ale jizvy po nich pořád zůstanou. Jde se jich ale zbavit při používání třemdavy. Kouzlo nelze použít na přidělání částí těla, které byly kletbou Sectum Sempra kompletně odděleny od těla. Kouzlo použil v roce 1997 Severus Snape na draka Malfoye, který byl zasažen kletbou Sectum Sempra vyslanou Harrym Potterem. Díky Snapeovu rychlému objevení a následné péči na ošetřovně neměl drako ani jizvy. To už se ale nedalo říct u Billa Weasleyho, který měl rozdrápaný obličej od Fenrira Šedohřbeta. Harry navrhnul použití kouzla Vulnera Senentur, ale Madame Pomfreyová mu řekla, že prokleté rány kouzly zacelit nejde. Je ale možné, že tímto kouzlem zacelila Harryho ránu na ruce po prvním úkolu v turnaji tří kouzelníků. Albus Brumbál také možná tímto kouzlem vyléčil říznutí na své ruce, které bylo nutné pro vstup do jeskyně, která hlídala Vitál Toma Redla. Sectum Sempra. Dostali jsme se k prvnímu a zároveň také nejnebezpečnějšímu kouzlu na tomto seznamu. Zasažení kletbou Sectum Sempra je pravděpodobně jedna z těch nejnepříjemnějších věcí, kterou může kouzelník zažít, protože při zásahu se na těle vytvoří hluboké rány, ze kterých tečou proudy krve. Kletbu vynalezl Severus Snape s cílem ji používat proti svým nepřátelům, mezi kterými byly pravděpodobně i Pobertové. Remus Lupin toto kouzlo považoval za jedno z typických pro Severuse kvůli tomu, jak moc ho používal. Zaznamenáno bylo v učebnici lektvarů, která se po řadě let dostala do rukou Harryho Pottera. Ten vyzkoušel spoustu jiných kouzel z této knížky a tak považoval i toto kouzlo za něco, co by mohlo být použito proti někomu z jeho nepřátel. Původně měl na mysli Cormaca McLeggana, ale nakonec ho bez předchozího otestování použil na draka Malfoye, který na něj chtěl seslat kletbu Crucio. Co následovalo, víme všichni. Severusovi rychle došlo, že Harry má jeho učebnici a tak chtěl, aby mu ji Harry odevzdal. Ten se tomu ale vyhnul a tak ho čekala řada trestů, které měly plnou podporu i Minervy McGonagallové. Severus ale Harryho nenahlásil, protože se bál, že by se přišlo na to, jak se dozvěděl o použitém kouzlu. Harry znovu kletbu použil na nemrtvé v jezeře u medailonku Salazara z Miozela. Kouzlo na ně ale nemělo vliv, protože nemrtví nemohli krvácet.
Kletbu se pak Harry pokusil v ten samý večer použít i na Severuse Snape, ale ten ji odvrátil a prozradil Harrymu, že ji doopravdy vynalezl on sám. Řeknu Sempa! Neumyslnou obětí tohoto kouzla se pak stal i George Weasley, který tak přišel o ucho. Kletba Sectum Sempra je tak v některých případech i nebezpečnější než Avada Kedavra, protože seslání smrtící kletby vyžaduje nemalé úsilí. Seknutí, které toto kouzlo způsobí, kontroluje kouzelník svými pohyby hůlkou a tak je možné, že kouzlo oběť mine. Pokud ale kletba usekne jakoukoliv část těla, tak už nikdy nejde vrátit zpět, protože se jedná o černou magii. Jak se cítíš? Jak nočník. Seřadili byste kouzla v seznamu jinak? A co si myslíte o tom, že tato kouzla Snape dokázal vytvořit v tak mladém věku? Budu rád, když se o svůj názor podělíte v komentářích a pokud se vám video líbilo, můžete dát i odběr, aby vám už žádné další neuniklo.